na dlouhou zimu, aby jsme v zimě netrpěli hlady. Letošní rok je však v něčem výjimečný. A v tom, že já jako stařešina všech kmenů předám své velení nějakému z ostatních vůdců. Já budu tvůj nástupce. Já jsem největší. Ne, já to budu, protože já jsem nejrychlejší. Ne, Tak. já to budu, protože nejvíc smrdím a každý se mě bojí. O tom, kdo to bude, rozhodnu já. Ale o tom později. Nejdřív musím zjistit, jestli jsme tady všichni. Vidíte můj kýv? Ano, šéfe. Pěkný, co? Ano, šéfe. Tak. Kámen. Zde. Kámen. Zde. Kámen. Zde. Kámen. Zde. Kámen. Chybí. Nepřítomen. A kámen s kamenem je taky nepřítomen. Někde se určitě flákají a nedělají. Já jsem ale tady. Já jsem tady taky. Mé nervy. Já už na to nemám nervy. Já už nevím, jak se kdo se kdo jmenuje. Já jsem Kámen. Já jsem Kámen. On je taky Kámen. Já jsem taky Kámen. Všichni jsme Kámen. Já jsem taky šutr. A já nevím vůbec, kdo je kdo a kdo tu je a kdo tu není. Já jsem Kámen. Takže, Já jsem Kámen. ty můžeš mytec. A jaký šmitec? On je kámen, já jsem kámen. Já jsem On je kámen. Ano, já jsem taky Kámen, Pojď ale na říkáte trůny, mě šéfe Kámen. aspoň. Já vím, kdo jsem, ale nevím, kdo je kdo. Kámen. Šéfe. No,